Jdeme směrem do Banské Bystrice a budeme tam vyzvedávat kamerovou techniku. Jsme někde člověče mezi Trenčínem a Prievizou. Povídá se to tak? Prievizou. A jsme tu na takovém fajném parkovišťátku, docela čistém, a právě se vracáme z nákupu kamerové techniky. A to bylo... Zajeli jsme ještě dneska. Párkrát jsme zajeli, párkrát jsme pojedli. A mám tam ještě pro ukázku ty strapačky s ozelím a slaninou. Dneska jsme udělali krok, který už se nedá vzít zpátky, a nakoupili jsme tu kamerovou techniku a právě, že my jsme vlastně překročili už ten Rubikon. A to znamená, že už nemůžeme teďka cůvnout. To znamená, že projektík natáčení už se prostě bude muset nějak udělat, no. To je takový největší asi zpráva. Jako tak, dobře, ano, právě můžete vidět upírské scény. A to je scéna vytahování špendlíku. Mámo. Dneska jsme počkej, natočili... máš tu špendlíky, Tony? No jasně, tak sorry. Jo, pardon, pane Rejžo. Dneska jsme natočili první natáčecí den. Natáčeli jsme romantické scény u Majdlenky doma. Takže tady se nacházíme v krásném Štrbákovci. U Majdlenky doma? U Majdlenky doma ve Štrbákovci, no. A tady naši... Ještě jeden žlutý. Malenka hledá jeden žlutý. Naši hlavní představitelé už si nemají o čem vykládat, jako spolu. Protože oni už si tady řekli úplně... 2 hodiny. 2 hodiny se bavili, ale já nechci... Alkohol testru. Takže nechceme vidět, o čem se budou bavit do dalších ještě 10 dní, jako než se to natočí. Tak děkujeme. Ale jako zatím to šlo hezky. Jakože nemusíte být úplně vytlavení, jako na sebe, jako, no, to nemusíte. Spíš jde o to, že vy si jenom prostě užíváte tu chvilku, tak jako je vám dobré, ani se nesmějete, ani se nemračíte, je vám prostě... To je videoblog, přípravy na domácí scény. A ten papír teda tam necháme? Vadí ti moc? Ne. Mně spíš jde o to, jestli tady etnoložce nevadí. Ano, Věrka přebírá 30 stříbrných za plánovanou vraždu Majdlenky. To je to dívky. Ukaž to? Jo, to je ona. To je dívky v kroji. To je Boženka Němcová. Ne, to je holka v kroji. To je jako Majdlenka. To je Majdlenka. A dneska je druhý natáčecí den. A natáčíme scénu, kdy Majdlenka už je vlastně po smrti. Takže je tady velice ponurá nálada. Všetci to berou hodně tragicky. Tady největší... Traget. Tady zaber největšího... Největší traget. Největší plánovač. Největší kriminální. Michal, nesmíš si... A náš Martin vezme na ještě mi nám největší traget povědět, jakou si objednal pizzu. Havaj. Jo. Ano, my si ještě ten culík, my jsme dali jinak. Ty máš také dobové vodky, člověče? To jsou moje těhotenské. A jak to chceš? Chceš, abych to jako spletla, nebo co chceš? Já nemám 2 gumky. Jsem nervózní. Nervózní, jo? Tak to já jsem možná nervóznější víc jak ty. Mám úplně spocené ruce. Z čeho jsi nervózní? A další části těla, neptejte se která. Paneláku. To byla romantika jak svíňa. Ano, to je workshop. To je workshop Ružina Veselého, jak se má správně pít kozí mléko. Sfúkneš pěnu první, protože tam na té pěně ještě trošku něco zůstane takových těch bordílků. Samozřejmě. Díváš se na to? Já se na to dívám, záleží, že se na to díváš furt ty, jo.
Ty jo, hodně dobré. Pomohli, fakt. Jo? A chodila jsem na to dost, no chodili si na to, Ono je trošku nahořpé, než Nikdy jsem nepila mléko, naposledy ve svých 3 letech. Ty vado, tak to bude sranec. Je to, S tím Rebrňákem jezdilo se někdy na dřevo vůbec? no, na drevo, ne, to bylo na žňánách nachystaný. Na žňák. Na žňách, se na to. A co do toho dávali vůbec? Jako, to je na... To bývá vždycky, ne. To bylo v Korběcech, se oravalo a tady hnůj vozívala a fůry. Ukažte, ne? Obušek tam šupě. Tam je. Ne, to stačí, Janko, tak. Ten to tam nedají. Nějaký kluč tam byli na okně, jsou tam madry. Trochu dokud tam dají šlejf tam dát a už je. Jenom dát ty šlejfy, myslím. 19. Kde máš ještě kluče? Tam potom jsou, myslím, tam ve stole, v tom šopě. Tak. Točil byl boj. Ty dáš schválně. Zás? No, dobré, to už mám. Počkej, ten já se prsí sem, Janko. No, tento je menší. Ten tež. Ten ty pasuje tam. No. Ondro. To je do blogu. To je do blogu. To je natáčení do blogu, jak se připravuje scéna zabití Majdlenky. Tak tady to proběhne. Tady to bude. Je tu všecko, zázemí, chata, jaká... Zabijeme ju! A Ondra na tom... Ondra je největší plánovač vraždy. Tak co?
Co ty budeš zvětšněný, že se podílel na přípravě filmu. Ne, to ne. Já jsem jenom spíš... Ne, toto ne. Je mi zima. Veselá nálada. Je mi zima. No, ty to tam jakože trošku. Ještě trošku potáhněte. Hej holk, běžte na bok. A i my jako máme jít? Běžte. Jo. Ale horší, jak to ve finále bude to. Tak pojďme to zkusit teda, hoši, jedeme. Mám jet? Jo. Akce stříc. Bacha, to nenech nepadneš, jako tahne. On normálně to, on tahá. Normálně tahá. On je z čistého neba. Nešňůrte se tam. Normálně se nešňůrka, nebo tam to bude poznat. A jdeme, pojďte. Tak máme tady jíst, tak si vykládejte. Myslíš, já jsem ty masná, jak jsem já. Masná? Jo, já mám masnou, a jak nemám dechy, tak se nemůžu prostě vůbec poškrábat. A jak mám ty ruky, tak si tam chvátané. To já dřív zapištím, když... A hadu se nebojíš? To je mega moc. Jo? Jo. Tak to jo. Nevím, co jsi také nějaké svíně. Vážené dámy, vážení pánové, dneska jsme natáčeli 9. natáčecí den. Se omlouvám, máme drobné potíže v obraze. Takže já jsem chtěl jenom říct, že tady to je, jak mám malá afterparty pod natáčecím dní takhle. Musíš projít ahoj Milane. Ahoj. No tak. Ne, měl jsme ahoj Milane. Ahoj Milane. Budeme v televizi. Ahoj Milane. Ahoj. Jsi tam? Musíš neříkat, protože já to nevidím. Ahoj. Ahoj Milane. Ahoj. Ahoj Tony. Ahoj. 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 Je tam Milan? Ne, tam je to. Ještě tak dobu obličej, tak to vidí úplně na stejno. Ramena. Jsou dobré? No, jsou výborné. To obličej asi nemůže jít vidět, protože... Vlani ne, že? Ne, to jako... Ukaž ještě. Ten obličej by podle té baledy měl být, myslím, rozchlapaný, takže... Je to příjemné pěkný. Jo. A teďka dětka. Tak ono je to celkem jedno. No. Ne. Jo, to je jedno, klidně můžete už tam dát ty ruky, ono se to ostrihá. No. Já jedu, vy se díváte. Majdlenko! Tony, jak to jde dneska? Dneska to je dobře. Pozor. 3, 2, 1. Můžete otvírat. A můžeme.
Jo, Pětko, považ, tej naší majdlenky není doma. Já nevím, co jí to napadlo. No, ani můžeš? Hledám. Majdlenky není doma. Dobré, Dobré, ne? Nebo co? No v pohodě. Zítra natáče. Však ty jo, tak co, to je do dokumentu. Je to v pohodě, ty jo. Vlastně... Má to udělat jenom klasické elko, hen to urezať. Pojď sem, pojď. Ten zadek, toto. To tak. Ne, jako mně se to člověče líbí aj takto. Tady máš jednu kurtu, zváž to a já to zvážím, jestli tu zadku nechce, on to neto. Řekni mi, jaké to je vést si na vozíku šibenicu. Tak je to pro kamaráda, dělám to rád. Stáhneme tu jednu kurtu. To je lehučké, jako to má 10 kg. Hlavně ať z toho nejsou nějaké řeči, že jo? Jejda, chlapci, co se stalo? Dave, jak to má být ta? Co? Jak má být ta originál verze? Co jsem vám udělal, stejně udělejte, hlavu na špic dajte, v koleně lamajte. A nemá tam vytáhnout rybu do špic? Rybu do špic dajte. On se někdy ta svině zamotal do špic. Jsou také červené frňáky. Ale však oni to ulévají, oni to nepijou. Poprvé jsem odmítla, ale včil si asi dál. Stačí mě. Porádně. Ty, abych si dal taky, ale mám auto. Sláde, ty jsi z kapely? Prosím, a můžeme udělat... Můžeme udělat odhalení toho neboštíka? Můžeš mě ukázat? A není to neúcta k němu? Ne, není. Ale jenom čelo. Ukaž? Jenom čelo? Tak trošku. Ukaž, co to tam je teda? Jak to vypadá? Už jste koupili víc, všimli jsme si tu, ten červený červený Ono normálně líze. Víte, vole, je normální. Tak, dobrý den, vážení diváci. My vás všichni zdravíme z kopce z Horněnčanských luk a snažíme se tady natočit zimní scény. Velice tuhá zima letos byla, takže tak no, tak já nevím no, tak něco pověz ty. My jsme z organizačních důvodů nestihli zimu v pravém slova smyslu, tak jsme vyjeli o trošku později a zjistili jsme, že nás tu čeká takové nemilé překvapení, a to, že žádný sněh není. A tak... Tak jako trochu je. Trochu, ale ne moc. Když už teda za nějaký koutek najde, tak je tam buď kolej od traktoru, anebo stopy od běžek. Takže asi tak, ale uvidíte sami, co z toho asi vyroste. Jo. A zajímavá věc je opravdu, že tam, kde ten sněh je, tak je vždycky ta kolej od traktoru. To je fakt zajímavé, jak kdyby ty traktory věděli, jakože, že jde to prostě netaje. A já jsem vždycky myslel, že oni se vyhýbají sněhu. No. A ještě je tam taková zajímavá věc, že když už tam není ani kolej od traktoru, ani stopy od běžek, tak jsou tam stopy, které jsme si tam našlapali sami. Však co, že? Aby to nebylo moc lehké. Ahoj. Ahoj, zdravíme domů. Tak dneska jsme
Dneska jsme snad úplně úspěšně a kompletně skončili tady na těchto lukách horněnčanských. My jsme tady prožili jsme tady celkem hodně času, myslím, že jsme tady udělali hodně práce. Teďka ty poslední scény byly takové, že jsme vlastně točili s mladýma dětskama úvodní a úplně závěrečné scény. Kdyby se tak měla jako vlastně vyjít ta pointa celé té balady, že vlastně ten příběh těch lidí anebo možná bych to ani nemusel prozrazovat a možná si to v tom najdete sami, nebo si v tom možná najdete něco víc. Důležité je to, že tady je opravdu pěkné prostředí, vděčné, nádherné louky. Myslím si, že máme co ukazovat tu naši přírodu a celkově tu naši krajinu. Tak mizíme z horněnčanských lůk a půjdeme do Střižny.